V tomto videu se budeme zabývat odchylkami přímek v prostoru. Nejdříve bylo vhodné přemýšlet nad tím, jaká může být vůbec vzájemná poloha. Vzájemná poloha přímek v prostoru. Poloha přímek myšleno v prostoru. Tak můžou být buď rovnoběžné, čímž v tomto je zahrnutý případ, kdy jsou totožné, nebo můžou být různoběžné, mají jeden společný bod, anebo mimoběžné, nemají žádný společný bod a nejsou přitom rovnoběžné, mimoběžné. Pokud jsou přímky rovnoběžné, jako třeba přímka EG a s přímkou AC, to přímky jsou rovnoběžné, tak jejich odchylka je potom 0 stupňů. V případě, že jsou přímky různoběžné, tak musíme najít nějaký trojúhelník, jehož jeden z nich tří úhlů je hledaná odchylka. Třeba máme příklad, kde jsou dány přímky AC, tu už tady máme, já ji zvýrazním, AC a CH, a máme určit odchylku těchto přímek AC a CH. Tak. No, ta odchylka zde, protože ty přímky jsou různoběžné, nebo tady ten, mají jeden společný bod, tím bod C. Tak, úplně nejlepší si bude vzít trojúhelník ACH. ACH. A podívat se tedy na délky jeho stran. AC je úhel příčka ve čtverci, pokud je délka hrany krychle A, tak úhel příčka bude odmocněna ze 2A. CH je úhel příčka ve čtverci té zadní stěny DC, GH, takže zase odmocněna ze 2A. A dokonce i AH je úhel příčka ve čtverci, tentokrát ve čtverci ADHE. Takže i tato vzdálenost je odmocněna ze 2A. Všechny tři strany tohoto trojúhelníku jsou stejně dlouhé, takže se jedná o trojúhelník rovnostranný a alfa je tedy 60 stupňů. Teď se podívejme na mírně komplikovanější příklad. A máme přímky AG a BH. Tak. AG a BH. Zase se jedná o různoběžky, protože obě dvě přímky leží v rovině ABGH. ABGH. A to, co se tady jeví jako průsečík, je opravdu jejich průsečík. Takže hledaná odchylka alfa SD. A my využijeme trojúhelníku, pokud se tady ten bod označíme třeba jako S, tak využijeme trojúhelníku HSG. Já se ho překreslím. Takže HG je délka hrany krychle, je hrana krychle o délce A, tak. A SH je polovina tělesové uhlopříčky, takže její délka je odmocněna ze 3A a podobně SG je polovina tělesové uhlopříčky. Tento trojúhelník je tedy rovnoramený, takže pokud se tady zobrazíme, buď ten trojúhelník rozdělíme výškou, tak rozdělíme na dva shodné trojúhelníky, výška svírá pravý úhel, a tato vzdálenost je pak a polovin. Tento úhel je poloviční k tomu, který chceme zjistit, a můžeme zjistit pomocí synovy věty, protože známe úhel protilehlý a přeponu v pravém trojúhelníku. Sinus alfa polovin
je roven a polovin q odmocněna ze 3a. A pardon, to má být odmocněna ze 3 polovin. Půlka tělesové. Bylo příčky. Odmocněna ze 3 polovin a. Tak, ačka se nám krátí a zbyde nám jedna polovina krát, na, když dělíme zlomkem, tak je to násobení zlomkem obrácením, takže 2 lomeno odmocněna ze 3. Dvojky se nám vykrátí, zlomek můžeme usměrnit tím, že vynásobím odmocněnou ze 3 a dostáváme odmocněna ze 3 třetin. Tak. Teď tedy hledáme takový úhel, jehož hodnota sinu je odmocněna ze 3 třetin, k tomu budeme potřebovat kalkulačku. Takže odmocněna ze 3 lomeno 3 je toto šílené číslo a teď k němu zjistíme arkus sinus, neboli převrácenou hodnotu sinu. 35,264 stupně přibližně. Alfa půl se rovná 35 stupňů a můžeme ten zbytek převést na minuty, takže když se podíváme na tu desetinou část, to je tolik stupňů a chceme z toho zjistit minuty, tak potřebujeme vynásobit 60. Takže to přibližně 16 minut zaokrouhleno. 16 minut, 35 stupňů a 16 minut. To je alfa půl, ale nás zajímá úhel alfa. Takže to je dvojnásobek. To znamená 70 stupňů a 32 minut. V dalším příkladě máme dány přímky AF a CH. AF a CH. AF a CH. A tyto přímky evidentně nejsou různoběžné, protože leží ve dvou různých rovinách. AF leží v rovině přední stěny krychle a CH leží v rovině zadní krychle. Zadní stěny krychle. Když máme různoběžné přímky, tak jejich odchylku získáme tak, že naprosto libovolným bodem prostoru vedeme rovnoběžky s těmito dvěma přímkami a pak určíme odchylku těchto rovnoběžek. Dobré je si zvolit nějaký bod, který už leží na jedné z těch dvou přímek, ať pak nám stačí vést rovnoběžku jenom jednou z nich. Takže pokud si zvolíme třeba bod střed AF, tady je střed AF a vedeme tímto bodem rovnoběžku s CH, tak to bude ta druhá tělesová úhlopříčka čtverce ABFE a přibližně tak to ne tedy. Musím to nakreslit trochu lépe. Tak. BA je přímka rovnoběžná s přímkou GH. No. A odchylka těchto dvou přímek je 90 stupňů, protože úhel příčky čtverci vždycky svírají úhel 90 stupňů. Tady je pravý úhel, hledaný úhel alfa je 90 stupňů. A další příklad. Nyní máme přímky AE a BH. AE je hrana krychle. AE a BH je tělesová úhlopříčka. BH. Teď povedeme nejvýhodnější asi bude vést bodem B rovnoběžku s AE. Takže BF je rovnoběžka s AE. A máme určit tento úhel. Takže využijeme trojúhelníka HBF. HBF.
BF je hrana, kterou si můžu označit třeba jako A, že má délku A. Pak FH je úhlopříčka strany, jedné stěny, čili má délku rovnosti na Z2A. A tady je pravý úhel. Takže podle tangens úhlu alfa, tangens úhlu alfa je protilehlá, to je odnosně na Z2A. Přilehlá, to je A. Takže tangens alfa je rovn odnosně na Z2. Tomu zase potřebujeme kalkulačku. Odnosně na Z2 je tedy hodnota tangentu toho úhlu. A nás zajímá ten úhel, takže použijeme funkci inverzní. A zjistíme, že alfa je přibližně 54,7 stupně. Alfa je 54,7 stupně. Zase bychom to mohli převést na stupně minuty, tak jako v minulém příkladě. Tak. V dalším příkladě máme dány přímky AF a BH. AF. AF je stěnová úhlopříčka, BH je tělesová úhlopříčka. Tak. Teďka je problém, že ať si vybereme jakýkoliv bod, tak vždycky nějaká z těch přímek bude přesahovat mimo krychly, ale tak to nevadí. Prostě si tu krychly nastavíme. Takže pokud se rozhodnu, že třeba bodem B, povedu rovnoběžku s AF, tak si trochu rozšíříme tu rovinu přední stěny, tady o stejnou vzdálenost, o stejný čtverec, řekněme, pokud AB je A, tak tady zase A, to se mi moc nepovedlo, ale přibližně řekněme. A pokud pak tedy povedeme rovnoběžku s AF bodem B, tak dostaneme něco takového a hledaný úhel alfa je zde. Tento bod si označíme jako F s čarou. Pak známe všechny délky trojúhelníka B, F s čarou H. B, F s čarou H. Nebo jo, alespoň můžeme jednoduše zjistit, protože B, F s čarou je stěnová úhlopříčka odnosně na Z2A. BH je tělesová úhlopříčka, takže odnosně na Z3xA. A H, F s čarou zjistíme také pomocí Pythagorovy věty. Pravouhlý trojúhelník máme tady H, E, F s čarou, tady pravý úhel. Takže tohoto trojúhelníka. EH má délku A, EF s čarou má délku 2A. Takže F s čarou H má podle Pythagorovy věty délku A na druhou plus 2A na druhou je 4A na druhou. 2A to celé na druhou, tak. To je odmocnina z 5a na druhou. Pokud částečně odmocníme, dostáváme odmocnina z 5a. Tak. Vraťme se k tomu původnímu trojúhelníku BF s čarou H. Použijeme kosinovou větu, protože ten trojúhelník není pravouhlý, takže nelze jako v předchozích příkladech využít jednoduchý sinus. A my potřebujeme zjistit jeden úhel na všechny délky, takže musíme užít kosinovou větu. Kosinová věta, pokud si nepamatujete, zní C na druhou se rovná A na druhou plus B na druhou minus 2AB kosinus gamma a platí pro obecný trojúhelník. Takže když dosadíme, C je ta strana protihla k tomu úhlu, který zjišťujeme. Takže tady je to odmocněna z 5A.
Odnosnost 5a to celé na druhou je 5a na druhou. A teď sečteme mocniny těch dvou stran přilehlých. Takže odmocnina ze 2a na druhou je 2a na druhou. A odmocnina ze 3a na druhou je 3a na druhou. Teď minus, to napíšu už na další řádek radši, minus 2 a součin těch dvou stran přilehlých, odmocnina ze 2a a odmocnina ze 3a, kosinus a ten UL, my tady tedy nemáme, teďka počítáme s alfou, kosinus alfa. Pokud trochu jenom upravíme, vidíte, že na levé straně máme 5a na druhou a na druhé straně máme 2a na druhou a 3a na druhou, čili to se nám odečte. A dostáváme 0 se rovná minus 2 odmocnina ze 2 krát a krát odmocnina ze 3a krát kosinus alfa. Tohleto, to minus 2 minus 2 krát odmocnina ze 2 krát a krát odmocnina ze 3 krát a, to je jedno číslo, že tím můžeme, nenulové číslo navíc, protože a nemůže být 0, takže tím můžeme vydělit. A dostaneme, že kosinus alfa se rovná 0. No a kosinus alfa se rovná 0 právě pro úhel 90 stupňů. Takže hledaný úhel alfa je 90 stupňů. Tento úhel je tedy pravý. Tak. Poslední příklad, na který se v tomto videu ještě podíváme, je, když máme přímky AC a BH. AC a BH. AC a BH. Lze to řešit podobně jako v předchozím příkladě, že si zase krychle nastavíme, pokud například bodem A povedeme rovnoběžku s BH. Asi vidíte, že ta situace je stejná jako v tom předchozím příkladě, že to dopadne stejně, ale můžeme postupovat jednodušeji, obejít se bez kosinové věty. Pokud povedeme rovnoběžku s BH středem podstavy, takže to bude vypadat nějak takto, kde tento bod je střed strany DH. Toto je hledaná odchylka. Tak, to, že je tady ten úhel pravý, to je ten hledaný úhel alfa, tedy my ještě nevíme, že pravý, vyplývá hned z několika faktů, které v podstatě si vědomí aspoň teda některé z nich. Buď můžeme uvažovat takto. AC Když si vezmeme ASDH a SDHC, tak ty vzdálenosti jsou stejné, protože zase obě dvě můžeme vypočítat jako přeponu v pravohlém trojúhelníku o odvěsnách, o délkách a půl, čili pokud ASDH je nějaké x, tak SDHC je taky nějaké x. Pak, měl bych použít nějakou další barvu, x. Pak tento trojúhelník je tedy, ten trojúhelník AAC SDH je rovnoramený a navíc víme, že toto je střed strany AC a v rovnoramenném trojúhelníku je těžnice zároveň výškou. A toto je těžnice, protože vede z jednoho vrcholu do středu protější strany. A pokud je to zároveň výškou, tak musí svírat pravý úhel, to znamená, že ten úhel alfa je pravý. No ale lze uvažovat i naprosto odlišným způsobem a dojít k témuž výsledku. AC, přímka AC, to je jedna z těch dvou zadaných přímek AC,
je kolmá jednak DB, jednak DB, to víme, protože to jsou úhlopříčky ve čtverci, je kolmá k DB a zároveň je kolmá k CG, k BF a tak dále. Takže například BF, zvýrazně. No, a když je kolmá ke dvou přímkám, když je přímka kolmá ke dvou přímkám nějaké roviny, které nejsou tedy rovnoběžné, tak můžeme říct, že je kolmá k celé rovině. A protože AC, jak jsme právě uvedli, je kolmá k DB a je kolmá k BF, tak je kolmá k celé rovině DBF, neboli k rovině DBFH. DBFH. A pokud je kolmá k celé rovině DBFH, pokud je přímka kolmá v nějaké rovině, tak je kolmá ke všem přímkám té roviny. A protože tedy přímka AC je kolmá k rovině DBFH, tak musí být kolmá i k té přímce SDH, SDH, SAC, nebo tedy k té přímo zadané BH, protože ta přímka leží v té rovině. Takže to je druhý způsob uvažování, ty přímky jsou kolmé, je tedy odchylka rovná 90 stupňům.